Optika Fénix. Neprodáváme jenom brýle, definujeme styl. Jsme jedna z pěti optik v České republice s technologií přesné optiky. Co nás odlišuje od ostatních? Bereme svou práci velmi osobně a nebojíme se jít za kvalitou dál, než je zvykem. Dobré brýle nedělá pouze obruba, hlavní je jejich optika. Máme brýle pro dámy, pány, děti, prostě pro celou rodinu. Neprodáváme jen brýle. Nasloucháme vám. Pracujeme s nejmodernějším a nejpřesnějším měřícím přístrojem DNI skenerem. Měříme a vyrábíme optiku na setiny přesně. Optika Fénix. Neprodáváme jenom brýle, definujeme styl.